Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Analytická geometrie, kuželosečky, digitální učební materiál TU28, parabola. Parabola může mít čtyři různé polohy, viz obrázky, a tomu odpovídá i tvar vrcholové rovnice paraboly. První rovnice y minus n na druhou rovná se 2p krát x minus m. Vzdálenost řídící přímky od vrcholu je p půl a řídící přímka má rovnici x rovná se m minus p děleno dvěma. Souřadnice vrcholu jsou m, n. Druhá rovnice se liší jen znaménkem u 2p a tomu pak odpovídá i rovnice řídící přímky. Na třetím a čtvrtém obrázku má parabola zaměněné souřadnice x a y. Rovnice paraboly pak jsou x minus m na druhou rovná se 2p krát y minus n. A x minus m na druhou rovná se minus 2p krát y minus n. A tomu odpovídají i řídící přímky y rovná se n minus nebo plus p půl. Příklad 1. Napište rovnici paraboly, která má dané ohnisko f a řídící přímku d. Za a f 4, 0, d, y rovná se 2. Nejdříve je potřeba si uvědomit, jak bude parabola otočená. Nakreslíme si řídící přímku a ohnisko. Výsledek vidíme na obrázku. Určíme parametr p, což je vzdálenost řídící přímky a ohniska, tedy 2 minus 0, což je 2. Odtud si vypočítáme polovinu parametru p pro výpočet souřadnic vrcholu v a dvojnásobek parametru, který pak dosadíme do rovnice. Vrchol má xovou souřadnici stejnou jako ohnisko a yová má od ohniska vzdálenost hodnotu p půl, což je 1. Dosadíme do vrcholové rovnice x minus m na druhou rovná se minus 2p y minus n, kde mn jsou souřadnice vrcholu. X minus 4 na druhou rovná se minus 4 krát y minus 1. Za b. Ohnisko má souřadnice 5 minus 1, a řídící přímka y rovná se minus 3. Parabolu vidíme na obrázku. Hodnota parametru je dána vzdálenosti řídící přímky od ohniska. Minus 3 minus minus 1 rovná se 2. Vypočítáme p půl a 2p. Xová souřadnice vrcholu je stejná jako u ohniska, a yová má od ohniska vzdálenost p půl, tedy minus 1, minus 1, což je minus 2. A vrcholová rovnice má tvar x minus 5 na druhou rovná se 4 krát y plus 2, kde m, n jsou souřadnice vrcholu v. Za c. Ohnisko má souřadnice 6, 2, a řídící přímka x rovná se 8. Tentokrát je řídící přímka rovnoběžná s osou y. Určíme hodnotu parametru p, tentokrát vycházíme z xové souřadnice ohniska. 8 minus 6 rovná se 2. P půl rovná se 1 a 2p rovná se 4. Vrchol má xovou souřadnici 6 plus 1, kde 6 je xová souřadnice ohniska a yová souřadnice je stejná jako u ohniska, tedy 2. Souřadnice vrcholu jsou 7, 2.
Vrcholová rovnice má tento tvar. Dosadíme souřadnice vrcholu a hodnotu 2p. Y minus 2 na druhou rovná se minus 4 krát x minus 7. Za d. F je 2, 5 a řídící přímka x rovno 0. Hodnota parametru je dána xovými souřadnicemi řídící přímky a ohniska 0 minus 2. Určíme p půl, určíme 2p. Xová souřadnice vrcholu je 2 minus 1, což je vzdálenost od ohniska o p půl. Ypsilonová je stejná jako u ohniska. A vrcholová rovnice je y minus 5 na druhou rovná se 4 krát x minus 1. Příklad 2 je opačný. Máme určit souřadnice vrcholu, ohnisko, parametr a rovnici řídící přímky paraboly. Za a. X minus 3 na druhou rovná se 4 krát y plus 2. Podle rovnice určíme polohu paraboly. Vrchol je dán hodnotami mn, tedy 3 minus 2. 2p je 4, tedy p rovná se 2 a p půl 1. Xová souřadnice ohniska je stejná jako u vrcholu. Ypsilonová má od vrcholu vzdálenost p půl, minus 2 plus 1 a ohnisko má souřadnice 3 minus 1. Řídící přímka je rovnoběžná s osou x a od ohniska má vzdálenost p, tedy minus 1 minus 2. Rovnice řídící přímky je y rovná se minus 3. Za b. Parabola má obecnou rovnici x na druhou plus 4y minus 6x plus 3 rovná se 0. Upravíme ji na vrcholovou rovnici. Využijeme vzorec a plus b to celé na druhou rovná se a na druhou plus 2ab plus b na druhou. X dáme k sobě, x na druhou minus 6x a do vzorce je potřeba přidat 9 jako b na druhou. 9 tedy musíme odečíst, aby se rovnost nezměnila. Opíšeme 4y plus 3. Závorku podle uvedeného vzorce můžeme upravit na x minus 3 na druhou, zbytek převedeme na druhou stranu. Na pravé straně vytkneme čtverku, x minus 3 na druhou rovná se minus 4 krát y minus 1,5. Podle rovnice poznáme, jak bude parabola otočena. Porovnáme s vrcholovou rovnici a parabola má vrchol 3, 1,5. 2p je rovno 4, odtud p rovná se 2 a p půl rovná se 1. Ohnisko má xovou souřadnici stejnou jako vrchol a ypsilonová souřadnice se liší od vrcholu 1,5 o p půl, což je 1, a má souřadnice 3, žádná celá 5. Řídící přímka je rovnoběžná s osou x a je vzdálená od ohniska o parametr p. Y rovná se 2,5. Příklad 3. Napište rovnici tečny k parabole x na druhou plus 6x minus 2y plus 15 rovná se 0 v bodě a minus 3, 3. Ukážeme si dvě řešení. Za a z obecné rovnice a za b z vrcholové rovnice. Rovnici tečny dostaneme z obecného tvaru rovnice, kde x na druhou rozepíšeme na x0 krát x a místo 6x 3x plus 3x0 a místo 2y y plus y0. Za x0, y0 dosadíme bod a se souřadnicemi minus 3, 3. Minus 3x plus 3x plus 3 krát minus 3 minus y plus 3 plus 15 rovná se 0.
Úpravami vyjde rovnice tečny y rovná se 3. Za b. Obecný tvar převedeme na vrcholovou rovnici úpravou na čtverec. X dáme k sobě, x na druhou plus 6x do vzorce a na druhou plus 2ab plus b na druhou, nám chybí b na druhou, přidáme 9, odebereme 9, aby rovnost zůstala zachovaná, zbytek opíšeme. Závorku upravíme podle vzorce x plus 3 na druhou a zbytek převedeme na pravou stranu. Vytkneme na pravé straně dvojku. Rovnici tečny dostaneme z rovnice paraboly. Závorku x plus 3 na druhou rozepíšeme na x0 plus 3 krát x plus 3 a závorku na pravé straně obdobně rozepíšeme na y0 minus 3 a y minus 3. Úpravami a dosazením bodu dotyku dostáváme stejnou rovnici tečny jako v zadání za A, y rovná se 3. A nakonec zdroje.